Ahoj lidičky, mé jméno je Matematika a dneska si zahrajeme Tower Defense část 3 a máme tu Savisku. I always come back. A dobrý, protože jsem si rozhodl, že si někoho vezmu. Tak co dáme? Já jsem musel to dáme medieval time. Tak jo. 2, 2 hráči, tak pojď. Já nemůžu dovnitř. Dobrý, seš tady. Dej ready. Ready. Tak. A kolik? Trap. Jo. Tak co tady máme? Easy. Dobrý, mně se to furt načítá, dobrý, tak co dáme? Dáme easy. Dáme dáme 30 wavek nebo 25? Co? Kolik dáme wavek? No tak dáme Já nevím. 25, no to tam má každý boss. OK. Proč jít se, jak se to dává pryč? Kámo, to nejde, počkej, jak se dává pryč? Panáček. Selni ho. Ne, já vím, ale já musím, když... To je jedno. Je zajíčit. Já jsem se koukal, ale ty začínáš, ty nemáš hodně lidí teďka nedávají odběr do tvýho kanálu. Pořád máš 160. Já vím. Jak to stalo? Nevím, třeba. Počkej, co bychom udělali? Jako další hru nebo zase Tower Defense? Možná další hru. A dáme nějaký lajky třeba? Jako lajky myslím, jakože... Kolik lajků, že abychom udělali další hry. Prostě. Takhle bych to řekl. OK. Tak za kolik lajků? Tak dáme za 3. Tak zatím můžeme jako chillovat. No. Jo, já bych dal za 3 lajky, že bychom udělali další hry. Kolik dostáváš lajků za default? Jaký default? Takže kolik normálně dostáváš lajků? 0 až 1 nebo 2. 0 až 1 nebo 2? Jo. OK. Love. Je to nebo. Tak. Tak. Please, bro, I need money. Ježiš. Kolik si tady, ty tady jdeš jako armádu. Prostě, já jsem řekl, ne. My se nikdy nestanete tady. Víc.
My speed. Půlka. My home is not a home. Já bych dal asi 2 roundy. Nebo jako, že bude jenom 1, ale 2. Mám dostání. Shot. Nekromě. Abych to skipl. OK. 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 Tady tam je týpek. Co? Za 100. Hoj, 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 hoj. Yes. Normálně posouvat, ty mají. A víš co? Dáme 2 roundy. Dáme 25 vej. Nebo 20. To je jedno, ale dáme insane mapu. Co na to? OK. Počkej, ne. Dej nějaké vzadu. Jsem žádný nedal. Já hlídám vepředu a musím se ještě vylepšit vepředu. Tak jo, jsme jen hodně zvyklí tady. Tady toho. Yes. Teďko obírají plasty. Tady prostě mi vylepšila. Ať. Vzadu to vypadá dobře. No je ti počet. Je dobrý. Počkej, co? Dobrý. Zničili je. Ježiši. Poslední. Čela. Poslední upgrade. Yes. Sniperky jedou. To je to nejtěžší web. Slow boss má už 4000. To skýtne. Neboj to, ten umře. Jsem si jistý, jestli máš... Nechceš si vylepšit ty sniperky, ať ubírají 100? Aha, já nemám dost peníz na to. Já už mám 3, který mají už 100 ubírat. Na ty armory jsou dobrý. Já nemám dost. Počkej, to už je poslední. Jo, poslední, to je ten nejtěžší poslední wave. Já jsem je jako porazil. Minule. Ale to bylo aprílový. Jako že se tam měl Lavaco Saturnita. Castile Adrenat. Počkej, to... Ne. Já musíme selnovat. Jsme je skoro tam. Jo, my vyhrajeme. Počkej. Já jdu na pomoc. Bio. No. No. Dělej, to zvládneš.
Aha, ne. Proč ne? Musíš je vylepšit. Musíš je vylepšit. Dobrý. Vyhráli jsme. Díka už má. Dobrý, vyhráli jsme. A dej return to obil. Já bych dal Insane. A koupím si dalšího novýho a to se taky koupím, protože Insane, no to bude moc těžké. Já vím, co znamená. Já taky vím, ale nikdy jsem ještě jako nehrál Insane. Tady. Počkej, já se jdu koupit, jo? Zkusím na to. Ty. Já jsem dostal, já si koupím Assassina. Jsem si koupil Paintballer a Demo Man. Tady dáme tady to. To vypadá dobře. Pojď. Dobrý. Ready. Jo, máš tady. Já mám Assassina. Nevím, ale uvidíme, jestli je dobré. Já bych si někdy později asi koupil DJ. Počkej, dáme Inten Gina, který má 30 wavek. Sír. Ale dostaneme 500 coinů, 120 XPček a jmenuje se Boss Pacient Zero. Tak ho dáme nebo ne? Ok. Uvidíme. Tak dáme to. Ne, dáme tady toho. Nebudeme riskovat. Je to načítá se pořád, je to normální. Mně se to taky načítalo. Jo, to mi dlouho. Počkej, oni budou chodit jenom... Počkej, oni budou chodit z obou stran? Obou stran? Co máš protektovat? Jsme zpátky a dáme Insane znova, protože stalo se něco. Kde je Insane mapa? Počkejte se. Neřík, to je jenom tady tam. To jsou jenom tady ty, jo. Nebudem čekat. Pokud nebude Insane. Tady! Ať ti to prosím zase nevyhodí. On tam někde šel. Sírovačka. Mám nový typ fightu. Sírovačka. Dá jakože Rivals, ale místo, že zbraní to stír. Tak dáme asi kapsu. Casual? A jo, kadí. Počkej, oni jdou z obou stran zase. What the fuck? Počkej, já to nechápu. Počkej, odkud dej ready. Ale počkej, odkud půjdou? Obě. Tak já si zabírám pirátskou loď. A ty duchovskou. Paintballer, zatrní taky. Tak. Assassin jim nadal. Kámo,
Oni jdou z tady. Taky Čím tady, je? oni jdou taky tudy. Pány. Jo, už to chápu, oni jdou z obou stran, ale každý... To je dobrý. Teďka už bude vidět. Kamo, ten assassin je fakt dobrý. Pojďme si dalšího asasina. Bombardio. Já myslím, že řekneš Cappuccino Assassin. Bombardio. Hej, ty Assassinové budou dobrý. Tak jo. Skibidíro. 14. A mají velký range. A pakačíno. A udělej ty pistolky, hlavně udělej, aby viděli ty duchové. Pakatíro, minimíro. Bombardio, skibidíro. Tak. Asi se... Jo. Jsem měl taky plány. Tady dát snajperky. Kamo, oni ty asasinové porazili raz, dva. Že? No, že oni je porazili raz, dva. Sorry, boss. No, já tady. Ne, počkej. On mě přežil. Cože? Neboj, snajperka mu nandá. Dobrý, snajperka mu nandala. Ale deček. Diddy Baller. The PP man. Is it the PP man? Ne, máte mě protekovat. Co se seklo? Ne, nic, nic. Kam, kolik tam? What? Help, bro, please, I need this. My mom's na only 2000. znič. Já konečně porazil. To je bossa. Jeden ball clear. Proč ne? Co? Nic. Kamu, oni už se dostali k tobě. Amu, máš se ke mně. No, jeden mi skročil sám, jako jo. Mám tady málo, ale... Aha, já můžu dát i na pirátskou loď, jo. Ty máš duchové. Please, bro, eat this. My mom is kind of homeless. No. I need this. My mom is kind of homeless. No, you're lying. As we see our son, G. GG. Jeez. Kámo, ty asasinové si vyplatili. Help me. No, you are really homeless. No, já nejsem. You said it. You are homeless. Please, bro, I need this. My mom is kinda blessed. Kámo, Oh, máš peníze. já mám. Máš ho vylepšenýho úplně na max? Nějakýho? Ještě ne.
Ty máš demonaga. Ale teďka mám jednoho. A kolik ubírá? Ty to máš si koukat? Já nevím, jaký ho máš. No, oni všichni vypadají stejně. Ty dva na začátku. Je tady dvojka. Teď mají dvojku. Ne, že tenhle ten a tenhle ten. Ale já myslím Paingun. Aha, ne. Dopr, shit. Pain gun. Oh, aha. Nebo už bude ubírat 100. Ježiši, asasina. Kam tě mám hodit? Sabuska to všechno sežrala. Kámo, on má malý range, kámo. Mě těžký mu vybrat místo na začátek. Už šel pápa. Dobrý. Tak jo. Just. Vylepšený 35 HP. Kámo, 35 HP. Namaxovaný. Máme tady nějaký problém. Nebo i nekromen za chvíli. Počkej. Dobrý. Money. Do you want money? Can do you Já jsem... want to money buy a little. Já jsem típeček. Skibidi Saber. Just right. Mám na max. Kompánie růstí. Ježiši, už jdou ke mně na návštěvu, ty tvoje. Dej si ty ducho někam pryč. Dělej, to zvládneš. Zvládneš speedy boss. Musíš k němu. Moje loď vyhraje. Tvoje prohraje. Not so fast. Všechno na lodi je už max. Ty máš všechno na max? Skoro všechno. Jednu snajperku a všechno na lodi. 20 HP. Not bad. Hodně prostě. A podívej se na můj 35 HP. Nice. On tě za chvilku rozseká. Ty píšťo, kámo, to je hodně. Oni jedou. Kámo, tady vidím zelený efekty samý. Nič, jdem. Musím... Kámo. Já už nevím. Já mám moje všechno je skoro vymaxované. Nic dělat. Nevím stavět. Kámo, já si tady dělám skupinu. Doslova to. Asasinu. 4, oni můžou jenom 4 agripty. Vidím. Takže 4. Mám skupinu 4. 3, takže 4, 2. Takže 4, 3, takže 4. Tak jo, já mám všechno vymaxované, jenom demo man, Víš, že si tam můžeš dát snajperky tam, na svoji loď. Nemůžeš. Můžeš.
Tak jsi slepej. Jo. Teďka nemám čas. Bro, on nemá čas, hlavně musí vylepšovat všechny. Jo. Na tohleto. Kamo, on to zvládne. Soldier jde do akce. Jde ti nakopat zadek. Ježiši, musíš posílat ke mně? Já se snažím, já jsem tady ten jediný, co se aspoň snaží. Já mám všechno na level 4 nebo 5. Kamu, koukej si ke mně. Oni se spíš ke mně. Ty se podívej ke mně. Já se podívej ke mně. Kamu. Ty, já vím, že máš hodně panáčku, ale já mám kamu. Asasinové jsou nejlepší. Až budu mít DJ, tak budou nejlepší doslova. Jo, ale mám všechno namaxovaný. A plus ještě tam spadnou 3 charaktery. Já tebe taky vylepším na to. Nejvíc Demon Man. Tak se podívej, kam, kolik tam mám efektů. Oni ho sekaj. Kamu. Tak jo, tady je maxima něco já můžu placenout. Hej, tady, kamu, tady na tady tu loď. Tady můžeš placeovat snajperky. Já vím, ale já to dělám, že na trošku mu to bude si připadat, že to je fajn, ale... Počkej, neříkej, že budou 2 posova. Počkej, oni budou 2 bossové. Určitě budou. Ne. Tak počkej. Já nemám nic udělat, já nemůžu nic udělat už, tyž, nebo... Ty máš 40 panáčku položit. Tak. Teda 30. Já mám úplně všechno maximální. Dobrý, on je jeden, ale odkud jde? Od tebe. Počkej. Ode mě. Nade mě. Kámo, tak já si jdu, aspoň, že mám čas. Vylepšovat snajperky. Aby jako pali za... Kámo! Discord. Kámo. What? Help! Kámo. Help! No help. Kámo, moje skupina asasinů mu nakopá na zadek. A moje skupina díptů taky. Ne, kámo, ani se nedostal v půlce. Jo, oni se nedostal, už je v půlce help a už je v půlce mapě. Není v půlce. Jo, je v půlce. Teďka je v půlce. Byl celou v půlce. Kámo, tak to bylo bomba. Ne, co? Asasinové! Stávejte! A jdou ke mně! A kámo! Teď oni ho rozdrtí. Jak nic, koukej. On vejde sem a teď už ho rozdrtí. To se stávalo u mě taky. No, kamo, on byl na lodi a měl asi 4. Koukej. Tada. Vyhráli jsme. Teďka my se loučíme s Sovětskou Tower Defense. Máme 2, zvládli jsme i Insane. Tak čau. Pleb.